Partnerem podcastu je Investown, platforma umožňující mikroinvestice do nemovitostí již od 500 korun. Funguje to tak, že si jednoduše založíte účet, následně vyberete ze seznamu nabízených příležitostí a do vybrané investujete. Aktuálně se průměrný roční výnos pohybuje kolem 5%. Vzhledem k vysoké inflaci může být tak Investown alternativou, jak s ní bojovat. Pro registraci využijte odkaz v popisku, kde najdete i více informací. A samozřejmě nezapomeňte na to, že každá investice sebou přináší určitá rizika. Takže investujte vždy pouze částku, jejíž případná ztráta zásadně nezhorší vaši ekonomickou situaci. Dnešním hostem u kulatého stolu je Dušan Majer, popularizátor kosmonautiky, autor pořadů vesmírné výzvy či dobývání vesmíru a také šéf-redaktor webu Cosmonautics. Ahoj Dušané. Ahoj. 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 Říká se, že Pomocí letů do vesmíru bylo objeveno velké množství technologií, které nyní využíváme v běžném životě. Můžeš nějaké z nich zmínit, které to jsou? Mm. Samozřejmě byl by to velice dlouhý výčet, protože třeba na Mezinárodní kosmické stanici se provádí stovky, ba dokonce tisíce experimentů, které mají přímý vliv potom na to, co se děje na Zemi. Třeba lékařská věda, ta se díky výzkumu na ISS výrazně posouvá dál. Ale zatím na žádném léku není vyskoumáno na ISS, protože je to pouze součást toho výzkumu a třeba ten výzkum na ISS to urychlí o třeba půl roku, o rok to nasazení prozkoumání a tak dále. Ale kdybych měl jmenovat něco konkrétního, co máme třeba díky kosmonautice, tak pro někoho překvapivě to bude design umělých srdcí, jejich vnitřního uspořádání, protože tam je potřeba, aby ten stroj dokázal bez problémů a bez výření kapaliny přečerpávat velké objemy. A v podstatě něco podobného řeší i technici, kteří navrhují raketové motory že v podstatě jeden design umělých srdcí těch čerpadel je zmenšenou verzí čerpadel z raketového motoru, který se používal na raketoplánu. Hmm. Já jsem, mysl, my se občas jako zajímáme o hodinky a Jenom jedny hodinky mají tu certifikaci NASA, což jsou Omega Speedmaster. Víš, co všechno oni museli splnit a že zrovna vybrali tyhle ty hodinky? Přiznám se, že nevím, Zas až takhle se v těch hodinkách no. neorientuju, ale dokážu si představit, že třeba budou mít nějakou certifikaci na přetížení, na vibrace. Teď budu čistě jenom spekulovat, možná budou fungovat i ve váku, nebude jim vadit kosmické záření, mm. ale opravdu tady si nejsem až tolik jistý. Takže... Ale když jsme u těch hodin, mm -hmm. tak. Uh... Slyšel jsi o příběhu, že u Mise Apollo 13 hodinky vlastně zachránili ty kosmonauty. Kolem Mise Apollo 13 uh, cirkuluje celá řada příběhů, některé jsou více, některé méně reálné. On to trošičku podbarvil i ten film, hmm. který se občas lehce držel spíše té scénaristické licence než reality, ale přiznám se, že o hodinkách konkrétně nevím, co konkrétně myslíš, jestli to bylo to, jak měřili ten čas, jak dlouho mají provádět zážeh. Případně to si myslím, že něco to bylo, jiného, no. jo, tak uh, v tom případě asi, v tom případě asi jo, ale je možné, že těch příběhů existuje celá řada. Třeba se na nás dívá někdo jiný, který u Apollo 13 slyšel jiný příběh o hodinkách, takže opravdu je, je už těžké odlišit, o čem konkrétně je řeč, když se řekne jenom hodinky a Apollo 13. Jasně. Často se říká, nebo ne, říká, ale je to pravda, že když kosmonauti nebo lidé obecně ve vesmíru uh, jsou a pobývají nějakou delší dobu, tak... Uh, je doprovází nějaké fyziologické změny. Co všechno, kromě toho ochabování svalů, hmm. který je asi tak jako nejvíc profláklý, to, to je? Je toho celá řada, jsou to desítky, bar konce stovky větších či menších projevů. Více se třeba odvápňují kosti, hmm. což může být problém, až se jednou vydáme k Marzu a najednou přejdeme z toho 0 G toho prostředí mikrogravitace do třetinové úrovně gravitace, která je na Marsu, tak v tu chvíli my nevíme, jak budou třeba ty kosti náchylné na zlomení. A jak by se třeba ta zlomenina hojila v té třetinové gravitaci na Marsu. Z těch dalších projevů mění se rozložení vody v těle. My jsme zvyklí, že když stojíme, tak gravitace přitahuje vodu z celého těla do nohou. Ale najednou, když se ocitneme na oběžné dráze, tak tenhle, tahle síla pomine a ta voda se rozloží v podstatě rovnoměrně po celém těle, takže ti kosmonauti občas vypadají na fotkách nebo videích, jako kdyby byly oteklí v obličeji. A je to kvůli tomu, že se jim právě ta voda, která je běžně v nohou, rozlévá do celého těla. Ale zase ženy si na to uh, si to docela chválí, protože to vyrovnává vrázky. <laughs> uh, další věc, která se mění, tak je třeba tvar oka. Mění se nitrooční tlak, což má vliv na ostrost vidění. Takže třeba někteří kosmonauti, kteří na Zemi vidí bez problémů, tak na oběžné dráze se jim drobou lince změní pro pozice toho oka a v tu chvíli oni třeba potřebují nějakou korekci, potřebují brýle nebo kontaktní čočky. Naopak, když mají třeba na Zemi nějakou drobnou odchylku zraku a potřebují třeba nějaké korekční prvky, před oči, třeba mm -hmm. brýle, tak na oběžné dráze najednou je nepotřebují. Takže Může někomu to pomůže, někomu brýle? to zhorší. Může. Může? Jo, není tam takový jako problém. Podmínka. Není to problém. No a pak jsou to další věci, jako že se mění třeba tvár srdce, že běžně bývá srdce s takovým tím hrotem, kdežto na oběžné dráze se z něj stává spíše taková koule a tak dále a tak dále, bychom mohli pokračovat. Já jsem slyšel, že se i člověk zvětšuje ve smíru, vlastně na něj nepůsobí gravitace a že vlastně trošku jako vytáhne o pár centimetrů, se může zvětšit. Mezi obratlové ploténky, které hmm. máme běžně zmáčknuté tím, že nás přitahuje gravitace k Zemi, tak najednou se roztáhnou v úvozovkách, protože je nemá co zmáčnout. Ono v podstatě málo kdo si to uvědomuje, ale člověk mění svou výšku i v průběhu dne. Mm -hmm. Když ráno vstaneme, tak ležíme několik hodin a jsme o trošičku vyšší, o pár milimetrů, než večer, když máme za sebou celý den chození a jsme o trošičku nižší. No a samozřejmě na té oběžné dráze, tam je to neustále. Uhum. Jak se teda kompenzovat tyhle ty věci? Třeba to odvápňování, tak pravdě, pravděpodobně nějaké doplňky stravy, asi doplňují vápník, svaly, to je známé cvičení, tak jak třeba cvičit, jak třeba, jaký mají možnosti cvičení. Já. Na Mezinárodní kosmické stanici mají třeba běžecký pás, ke kterému se připnou takovými speciálními popruhy, aby neodletěli pryč. A dokonce na ISS už několik kosmonautů běželo i maraton. Hmm. Když se konal třeba Bostonský maraton, tak Sunita Williams, americká astronautka, v tom samém čase si zaběhla na Mezinárodní kosmické stanici ekvivalent. Zatímco v Bostonu jim celou dobu pršelo, tak ona byla hezky v pohodě, v klimatizovaném prostředí a nevadilo jí to. Samozřejmě to cvičení probíhá každý den, ale před návratem zhruba tak týden až 14 dní se zdvojnásobuje. Aby byli ti lidé opravdu více připraveni na návrat, aby posílili svaly a především ten sval srdeční. Uhum. A ještě poslední věc k tomuto tomu mě ve škole říkali, že jsou součástí toho skafandru, je vlastně, nebo nějakých těch obleků je prostě třeba nějaká guma, nějaké jako zařízení, který vlastně jim je nutí zapínat zatínat ty svaly, když třeba chtějí jako dát ruce od sebe nebo nohy. To jsi slyšel nebo ne? Že třeba aby jste jako posiloval ty svaly pořád, hmm. tak vlastně mají jako ruku přidělanou gumou k tělu. A když vlastně jich chtějí jako použít, hmm. tak normálně by nevyuž, nevyužili žádný ten sval, protože by jim tam jako levitovala. Ale teď vlastně jako ty musí zatínat sval při tomhle tomu. Je možné, že se to používá třeba při nějakých konkrétních experimentech hmm. a podobně, ale že by to byla nějaká široce používaná praxe, tak to asi ne. Jo, OK, dobře. Často se teďka mluví o cestě na Mars. Jak by ta cesta dlouho trvala? Hmm. Běžně v současné době trvá let ze Země na Mars 9 měsíců, plus minus pár týdnů. Pokud ale vyjde to, co připravuje SpaceX, systém Superheavy Starship, tankování na oběžné dráze a podobně, tak za ideálních podmínek by bylo možné ten let zkrátit třeba i na 3 měsíce. A to je ohromné usnadnění, protože největší překážkou, která zatím brání výpravě člověka na Mars, tak je kosmické záření. A pokud my dokážeme tu dobu, Kdy jsme tomu záření vystaveni snížit na třetinu, tak v tu chvíli ten člověk dostane mnohem menší radiační dávku. Ale ta cesta k tomu je ještě hodně dlouhá. Máš nějaký předpoklad, kdyby se to mohlo povést takhle na ty tři měsíce? Já vím, že nechci hmm. se do toho pouštět, ale párkrát už se ti na to ptali, tak určitě v poslední době se to pořád aktualizuje, protože jsou nové pokroky. Ptají se na toho lidi hodně často hmm. a já můžu říct, že jsem se dokonce vsadil s kamarády, že pokud bude člověk na Marzu před rokem 2030, hmm. takže s ním zubní kartáček. Ale <laughs> to si opravdu myslím, že nehrozí. tak bych se nesázel, že jo? Uh, jsou ty bambusový doporučení. <laughs> <laughs> Děkuju. Realisticky člověka na Marzu uh, bychom se mohli dočkat, pokud by šlo všechno velice dobře kolem roku 2040 realisticky spíš si myslím 2050. Ty jsi říkal, že největší problém je to záření. Hmm. Co jsou další problémy, které teda nejsou tak velký? Už jsem tady třeba hovořil o tom přechodu z 0G do 1 třetina G, odvápňování kostí, co se bude dělat, když si třeba kosmonaut na Marzu zlomí nohu, jak se to bude hojit a tak podobně. Další věc, psychika. Člověk si to skoro neuvědomuje, ale když je kosmonaut na mezinárodní kosmické stanici a vyhlédne z okénka, tak mu celé zorné pole zakrývá země. A on už podvědomně tuší, že pokud by nastal nějaký problém, tak během několika hodin nejpozději je v bezpečí zpátky na zemi. Ale až se vydáme k Marzu, tak se země svrkne na maličkou hvězdičku na obloze nerozeznatelnou prakticky od ostatních. A ten návrat od Marzu bude trvat řádově měsíce. Jak tohle zvládne člověk? Další věc, která nám brání, tak nebo překážka, o které zatím neznáme, ty dopady konkrétně, tak to je třeba výdrž léků a doplňků stravy. Protože dá se předpokládat, že pokud ten let k Marzu a zpátky potrvá dva roky, tak ti lidé budou potřebovat nějaké léky, ať už třeba, aby překonali zdravotní překážky, nebo naopak, aby jim předcházeli. No jo, jenomže co se s těmi léky stane třeba po dvou letech vystavení kosmickému záření a všem dalším podmínkám? V lepším případě přijdou o své užitečné vlastnosti, v horším případě získají nějaké vedlejší účinky. Ale jaké to zatím v tuhle chvíli nikdo netuší. Jinak jsou to zase desítky jednotlivých bodů, které v tuhle chvíli trápí spoustu vědců po celém světě, kteří pracují na tom, jak udělat tu výpravu člověka na Mars bezpečnou. Nám zatím chybí informace, abychom se mohli rozhodnout, jestli už jsme připraveni letět, nebo jestli potřebujeme ještě něco vylepšit. Až tyhle informace budeme mít, tak si budeme moct říct, OK, jsme připraveni letět, anebo potřebujeme ještě třeba vyladit tenhle ten proces ty dopady na tu psychiku, ty se vlastně ale nedají simulovat. To prostě, až když se to vyzkouší, tak se to teprve zjistí, protože nemůžeš poslat lidi, aby se dostali do takové situace. Existuje naštěstí jedna taková pomůcka, kterou chtějí agentury využít, a sice měsíc. Měsíc je zhruba tisíckrát dál, než kde obíhá mezinárodní kosmická stanice. Tu máme v nějakých 400 kilometrech. Měsíc je, ať se to dobře počítá, 400 tisíc kilometrů daleko. A najednou tam už ten návrat netrvá hodiny, ale dny. Pravda, nejsou to týdny až měsíce jako od Marzu, ale zase ta země už nezabírá celé zorné pole, ale je velká zhruba jako měsíc, když se díváme ze země, plus minus trošičku větší. Takže právě proto chtějí agentury vybudovat na oběžné dráze kolem měsíce stanici Gateway, která by měla umožnit studovat nejenom to, jak ty systémy podpory života, pohon, generování elektrické energie fungují v tom meziplanetárním prostředí, aby se to jednou dalo využít pro let člověka k Marsu, ale také se na té stanici bude studovat, jak na člověka právě toto prostředí působí i z hlediska psychiky. Takže ty věříš, že se dříve vrátíme na Měsíc, než se dostaneme na Mars? Takový je plán. Pokud se nic nepokazí, a v kosmonautice jsme samozřejmě hmm. pravidelně svědky odkladů, hmm. tak člověk by se měl vrátit na Měsíc v roce 2025. Což už je velice blízko. Ale ten hlavní důvod bude asi ta příprava na ten let potom na Mars. Protože... Není to asi pro lidi tak zajímavý se vrátit na Měsíc, když už jsme tam byli, než se dostat na ten Mars? Samozřejmě to. Pokud to budeme brát čistě takhle, tak hmm. na Měsíci jsme už byli. Ovšem, jedním dechem musím dodat, že program Artemis, jak se jmenuje ten projekt agentury NASA, tak on má jaksi navázat na program Apollo a povýšit ho na novou úroveň. Když to hodně zjednoduším, tak v programu Apollo šlo o to přistát, otisknout botu do lunárního regolitu, zapíchnout vlajku, umístit vědecké přístroje, odebrat vzorky a letíme zpátky. Oni se tam zdrželi pouze pár, maximálně desítek, nižší desítky hodin. V rámci programu Artemis už ty výpravy na měsíc mají trvat několik dní. A není to opravdu jenom o tom zabodnout vlajku a odebrat vzorky, ale naučit se využívat místní zdroje. Abychom nemuseli všechno vozit ze země. Abychom se třeba naučili získávat vodu nebo různé další cené minerály, látky z toho, co se nachází právě na měsíci. A právě proto se má program Artemis zaměřit na jižní pól měsíce. Protože my už víme z těch dřívějších pozorování, že tam jsou trvale zastíněné krátery, ve kterých se nachází voda. Tam nikdy nezasvítí sluneční paprsky, protože jsou u jižního pólu. A právě ta voda, nepředstavujme si to jako klasický zamrzlý rybník, ale ta voda je vázaná v minerálech, ale to už se dá chemicky získat. Takže ten program Artemis nás ano připraví na cestu k Marsu, ale kromě toho to bude také velice užitečný vědecký výzkum, protože zase od doby, kdy člověk kráčel po povrchu měsíce, tak udělala technika neskutečný pokrok dopředu. Z hlediska citlivosti senzorů, jejich velikosti, nároků na prostor, nároků na energii, takže ty informace, které získáme na měsíci, tak zase posunou ten výzkum získaný z programu Apollo na úplně novou úroveň. Jak Martin zmiňoval tu simulaci, jak bude mít vlastně vliv na tu psychov pobyt člověka ve vesmíru. Tak dalo by se to simulovat tak, že by prostě nějakým zaměstnancům, nějakým kosmonautům, nějakým astronautům vlastně řekli, že poletí na Mars, všechno by to tomu nasvědčovalo. Oni by prostě i v médiích by si to probíralo a takhle byla by to jedna velká lež mm -hmm. a oni by jí <laughs> nechali by je několik měsíců prostě v té vesmírné lodi prostě jako letět a pak by dělali jakoby nějaký studio, že, který by vypadalo prostě jako nějaká taková krajina. A ten člověk reálně, nebo někteří lidi by si mysleli opravdu, že jsou na Marzu. A zkoumalo by se prostě, jaký to na něm má na tu psychiku vliv, tím, že mají tam na té obrazovce vlastně na tom skle, by měli vidět, jak se vzdaluje ta planeta Země a tak dále. A tak dále. Samozřejmě byl by to obrovský projekt a největší asi blamáž v historii lidstva na někoho, ale na druhou stranu takhle by se to dalo vypozorovat. Zajímavá myšlenka, rozhodně, ale myslím si, že nic takového se nechystá. Ovšem, abych ti udělal trošičku radost, tak něco podobného se dělá, jen s tím rozdílem, že ti lidé nikam neletí a oni vědí, že nikam neletí. Provádí se simulační experimenty, při kterých se skupina lidí zavře do uzavřeného prostoru, který je izolovaný od okolí a jsou pořád na Zemi. Oni vědí, že jsou součástí experimentu, ale. Podle těch informací, které mám, tak po určité době už jim to začne splývat. Už hmm. najednou si to přestanou uvědomovat, protože to řídící středisko s nimi komunikuje stále s větším spožděním. Jako kdyby letěli opravdu k Marsu. Zatímco u Země je ta otázka a odpověď třeba okamžitá, tak potřeba měsíci po dvou už mezi otázkou a odpovědí je třeba pět minut. Uhum. A tímhle se dá krásně ošálit psychika člověka. Samozřejmě jsme pořád na Zemi, jsme pořád v gravitaci 1G, ale z hlediska psychiky je to velice důležité na průzkum. Takovéhle experimenty se dělají, dělaly se třeba i v Československu a v současné době asi takový nejznámější experiment z minulých let je Mars 500. To probíhalo v Rusku, u Moskvy, tam byl takový speciální komplex, jehož součástí teda byl i poligon, na který mohli kosmonauti vystoupit, byla kosmická loď, k ní byla připojena výsadková kabina, to byla jiná místnost jenom. Mm -hmm. Tak posádka letěla několik měsíců k Marsu. Poté se dva z nich odpojili, přestoupili do té vedlejší místnosti, zavřeli za sebou dveře a jako odletěli od té mateřské lodi. Vydali se na povrch. Po dvou dnech vystoupili na povrch, provedli tam nějaké. Experimenty v úvozovkách prováděli odběry vzorků a podobně. Vrátili se zpátky do toho landru, odstartovali zpátky a po dalších několika dnech se připojili k té mateřské lodi otevřeli dveře a zase se několik měsíců vraceli hmm. zpátky. Kromě toho jim řídící středisko, při tom návratu už začalo simulovat třeba nějaké poruchy systému, protože se dá očekávat, že zatímco když se poletí tam, tak bude všechno šlapat, když to po těch třeba rok, roce a půl už se může projevit nějaká závada na systému, tak tohle všechno se testovalo. Prováděly se třeba sociologické mapy, kteří lidé se zdržují u sebe, kdo je třeba samotář, takže se dělaly takové tepelné mapy, kde se kdo zdržuje. Podíleli se na tom i čeští vědci z Akademie věd, takže opravdu takovéhle experimenty se dělají. Ale není to žádná blamáž, oni opravdu vědí, že jsou pořád na zemi. Jasně. No já si právě říkám, že určitě takovéhle experimenty jsou dobrý, ale přesně je tam někde vzadu když ten člověk, jako, jak si říkal, že jim to splývá mm. prostě s tím, že pak začnou jako věřit možná i tomu, že někam letí, tak pořád někdy jako v hloubi mysli je to, že si člověk uvědomí, je to jenom simulace, protože prostě jsem za to placený, podepsal jsem papíry. A takhle, kdybychom to vlastně nechali v tom ty lidi, že opravdu se něco takového děje, tak by tam tady ten, tady ten faktor jako odpadal. No. Přece jenom by to bylo jako na 100% autentická simulace oproti tomu třeba tady ta, co je teď, co mm. si popisoval, tak může být jako jenom z 99%. To je pravda, ale těch ten To zbývající 1% to se dá doplnit zase z dalších experimentů, mm. které se třeba provádí na oběžné dráze, jenom třeba netrvají tak dlouho. Takže v podstatě ten vědecký výzkum není o tom, že se udělá jeden super experiment, mm. který prokáže všechno, ale jsou to dílky skládačky, které se složí dohromady a nakonec vytvoří očekávaný model. A pak samozřejmě očekávaný ten model se model, no. může. Mm. Odchylovat od reality. Ale kvůli tomu se pak provádí ověřovací studie, aby se to co nejvíce zpřesnilo předtím, než dojde k tomu ostrému letu, aby byli všichni mm -hmm. připraveni. Ale vždycky tady bude takové to riziko kolumbovských cest. Když se vydáš někam, kde nikdo před tebou nebyl, tak budeš muset řešit problémy, které nikoho předtím nenapadly, že mohou existovat. Přesně tak. A ty jsi zmiňoval, že během těch simulací jim vlastně prodlužují ty časy ty komunikace. Tak když už jsme u toho, jak dlouho vůbec. Trvá třeba z Marsu, když nějaký to vozítko průzkumný pošle nějakou tu fotografii, než dorazí k nám na Zemi. U Marzu je to trošku složitější, protože Země obíhá kolem Slunce, Mars obíhá kolem Slunce, takže ta vzdálenost mezi planetami se mění. V tom nejkratším rozestupu, jak se k sobě může Země a Mars přiblížit, tak tam je to spoždění okolo 4 minut. 4-5 minut. Naopak, když jsou od sebe nejdál, tak je to klidně i víc než půl hodiny. Ok, já jsem třeba čekal jako mnohem delší, já mm. jsem čekal, že to může být třeba jako klidně i dny. Nebo to tak... Ne, to ne. Nejvzdálenější sonda, kterou zatím lidstvo vypustilo, tak je Voyager, ten už teda letí přes 40 let a pořád funguje, mimochodem, mm. úžasná technologie. A ten je vzdálený 22 světelných hodin, takže ani ne jeden světelný den, mm -hmm. takže ten signál od něj letí nějakých 22 hodin na Zemi. No a e, jaký spektrum elektromagnetického záření se využívá pro tu komunikaci? Je to, jsou to rádiové vlny, uhum. to je taková primární metoda komunikace, ověřená desítkami let, ale až se jednou budeme chtít vypravit třeba k tomu Marzu, tak už dneska jsou všichni posedlí 4K rozlišením a bůh ví, co bude za 20 let, jaké rozlišení, kolik snímků za sekundu a podobně. Takže v té době už asi nikdo nebude chtít spoléhat na obrázky, které jsme měli z programu Apollo. To znamená, výrazně naroste objem přenášených dat a to už roste teď, i když lidé létají jenom na nízkou běžnou dráhu na ISS, ale máme tady třeba různé sondy, které fotí různé planety, různé kosmické objekty ve vyšším rozlišení, v mnoha různých částech elektromagnetického spektra a přenáší na Zem obrovské objemy dat. Takže už se testují nové metody komunikace, které nevyužívají rádiové vlny, ale laser. Do toho laseru se dá nadspat, nahustit mnohem víc informací a za stejnou dobu přeneseš mnohem větší objem dat. No a kromě toho, mimochodem, lasery jsou pořád zatím spíše takové experimentální, ale už teď se uvažuje o jejich nástupci, který by mohl být ještě lepší a to by mohly být rentgenové vlny. A ty by zase dokázali nahustit do toho přenosu ještě řádově více informací, ale to je spíše zatím teoretický výzkum a první experimenty se provádějí. Když se zaměříme na zajímavé koncepty, tak mě zaujal vesmírný nebo orbitální výtah hmm. a hlavně vesmírný prak, který teda, když jsem koukal na ten koncept, tak mi dával jako větší smysl. A on už je přímo nějaký, který se jmenuje Spin Launch, kde to vlastně testují. Tak co ty si o tom myslíš? Je to třeba budoucnost ten vesmírný prak, že by se to využívalo? Já jsem k tomu docela skeptický zatím, protože vypadá to pěkně. Ten experiment jsem viděl. Mě tam prostě zatím strašně vadí, v úzovkách vadí, to přetížení. Protože. To bylo nějakých 10 000 G, něco takového. A funguje to jako, že to je centrifuga, kde se to ve váku roztočí na neuvěřitelnou rychlost a pak vlastně ten předmět vypustí. Ale ta odstředivá síla je ničivá. Hmm. To můžeme zapomenout na to, že bychom tam dokázali vypouštět třeba nějaké živé organismy, to je, to, je to je mimo, ale pochopitelně takovéhle přetížení už dokáže zacvičit třeba i s citlivou optikou. Různých snímkovacích zařízení, kde jsou ty optické prvky velice citlivé na své umístění, zrcadla se můžou prohnout při takovém přetížení, o čočkách ani nemluvím, hmm. protože to je ještě hmotnější. Elektronika, taky různé tištěné spoje, může docházet k poškození, odlomení některých dílů. Takže ta raketa je pro mě pořád taková ta jistota. Je dobře, že se vyvíjí nové metody, ale zase nebuďme na ně až tak fixovaní, protože já často třeba dostávám dotazy. Před pěti lety jsem četl článek o tom, že se testuje tato technologie. Proč se to ještě nepoužívá? No a odpověď je jednoduše, protože se ukázalo, že tam je nějaký technický problém, který se při tom prvním pokusu třeba nezdál, anebo firma to trošičku PR přifoukla, že tomu e, udělali větší reklamu a ty závady zamlčely. Takže tohle to všechno je potřeba mít na paměti a neukvapit se třeba při těch rozhodnutích, že i když je tady testovací exemplář, který vypadá nadějně, takže ta cesta k praktickému použití je dlouhá třeba i několik let. A ten orbitální výtah, na to máš jaký pohled? Orbitální výtah je Tohle pohledu mnohem logičtější, protože tamto přetížení je prakticky nulové téměř. Tam jsou ale problém materiály. My v současné době nejsme schopni vytvořit lano, které by bylo dost pevné na to, nejenom aby po něm něco šplhalo na takovou výšku, ale aby to lano uneslo samo sebe. Při takové výšce už je prostě ta hmotnost toho samotného lana tak velká, že se prostě utrhne. Materiálové inženýrství dělá obrovské pokroky. O tom žádná. Za 20 let tady třeba bude nějaký materiál. Někoho třeba napadnou uhlíkové nanotrubičky. Ty jsou super, ale my je dokážeme dělat jenom krátké. A jakmile se je pokusíme spojit, tak ten spoj už je najednou mnohem slabší než ta samotná trubička. Třeba se za pár let najde nějaká metoda, jak se budou vyrábět. Tisíce kilometrů dlouhá vlákna uhlíkových nanotrubiček. A v tu chvíli to třeba bude dávat smysl. Ale jsou tady další překážky. Málo koho třeba napadne, že to vlákno by muselo procházet přes ozonosféru. A ozon je mimořádně reaktivní. Jak zabráníme tomu, aby ozon třeba reagoval s tím nosným lanem, aby ho nepoškozoval? To jsou otázky, na které v tuhle chvíli zatím nikdo nezná odpověď, ale kdybych si měl na něco vsadit, jestli spin-launch nebo vesmírný výtah, tak já jsem spíš na straně vesmírného výtahu, byť i ten má k realizaci ještě hodně desítek let. A pracuje na něm nějaká společnost? Občas to nějaká firma oznámí, ale většinou po nějakých dvou, třech letech se po ní slehne země. Většinou o tom píšou všechna média. Hmm. Ta a ta firma slíbila, že postaví vesmírný výtah a nakonec zbalí svých pět švestek. Právě proto mi přišel ten spin jako víc realistický, protože oni už měli testování, povedlo se jim nějaký předmět dostat do určitý vejšky, když využili jenom určitý procenta vlastně ty jejich hmm. technologie, takže tam už jsem viděl, že nějaký to testování probíhá a proto by ten pokrok tam mohl být, ale samozřejmě to, co zmiňuješ ty, to je, to je jako pravda, ať už jenom hmm. u té techniky, že by to byl taky problém. Třeba to klapne, Existují třeba nějaké experimenty, které jsou odolnější vůči přetížení, takže může to být za pár let, za pár hmm. desítek let třeba nějaká doplňková služba, ale myslím si, že se z toho nikdy nestane mainstream. Ta hlavní společnost která je teďka sledovaná, tak je určitě SpaceX. Nemáš ty sám osobně trošku obavy, který mají teďka třeba majitelé nebo fanoušci Tesly, když Elon Musk koupil Twitter, že ta jeho pozornost se bude odvracet od třeba SpaceX a nebude to pro něj ten hlavní projekt, i když on to pořád říká, že ta cesta na Mars je to hlavní. Tak on chce zemřít na Marsu, hmm. to vždycky říká, a pak dodá, že ne během přistání. <laughs> Ale on celkově Musk už dlouhodobě je strašně široce rozkročený. On teď navíc, kromě teda Twitteru, si vzal ještě na bedra ten projekt vysokorychlostního cestování Hyperloop, který on vlastně vymyslel, pak ho dal koby, volnou myšlenku k využívání různým firmám. No ale když po pár letech viděl, že se toho nikdo nechce moc chytit, tak to teď zase vzal pod sebe a chce, to, chce do toho začít člapat. Takže to, že má hodně zájmů, Není nic nového a já si myslím, že v tomhle směru to bude pokračovat. Navíc SpaceX není jenom Elon Musk. On samozřejmě stojí v čele a je to hlavní technolog. V tuhle chvíli má pod sebou dokonce kompletně celý vývoj raketových motorů Raptor, které používá systém Super Heavy Starship. A on dokonce už se přestěhoval na tu základnu Bokačika, aby byl přímo u místa dění, takže ačkoliv je to jeden z nejbohatších lidí světa, teď nevím, jestli je první nebo druhý, tak uh, tam žije v nějaké maringotce, aby byl přímo uh, u centra dění a mohl na to dohlížet. No a my to z toho získáváme perfektní fotky, protože vždycky rád něco nás na Twitter, nějakou fotografii z testování a tak podobně. To je vlastně otázka, kterou jsem chtěl položit. Jestli on je jenom ten investor, ten majitel té firmy a ten člověk, který tomu dělá tu největší PR, anebo jestli právě se on vloženě sám podílí na nějakých těch, hm, ty jsi říkal, technolog, hmm. technolog, že tam je hlavní, takže na nějakých těch technologických, na tom vývoji vloženě. Že co konkrétně jako on tam dělá? Je, jako předpokládám, že tam nemá v ruce páječku, ale dráty a nepájí. <laughs> to zrovna ne, i když nevím. <laughs> Možná někdy taky. Možná někdy taky, ale. Ještě než začal systém Super Heavy Starship, tak se říkalo, že Musk se aktivně účastní jednání se všemi inženýry, když je třeba nějaké rozhodování, jakým směrem se vydat, co dělat a tak dále. Tak on není z těch šéfů, který by byl dobrý manažer, ale absolutně by nechápal, co jeho firma dělá. On si dokáže vypočítat různé raketové rovnice a podobně. No a v tuhle chvíli má kompletně pod palcem vývoj raketových motorů Raptor právě pro Super Heavy Starship, což je opravdu takový asi nejrychleji se rozvíjející segment celé firmy SpaceX. Mm -hmm že když to má pod palcem, on tak do toho vloženě šlapé a snaží se, aby do toho šlapali ostatní. Kdy se vůbec stalo to, že si světoví miliardáři usmysleli, že budou cestovat do vesmíru, hmm. ať už je to Elon Musk nebo Jeff Bezos nebo Richard Branson? Hmm. A další možná i. U každého to asi bylo způsobeno něčím trošičku jiným. Musk byl tím Marzem fascinován už poměrně dlouho. No a co se týče těch zbývajících dvou pánů, tak ti v podstatě. Richard Branson, ten má zase široce rozkročené Imperium Virgin, které pokrývá snad všechny obory lidské činnosti, které jsme schopni si představit. A ta kosmonautika mu do toho docela zapadala. On využil toho, že vznikla iniciativa, která měla za cíl dostat soukromně financovaný stroj do výšky 100 kilometrů během 14 dnů dvakrát. To se podařilo v společnosti Scale Composites, která poté předala ty zkušenosti to know-how získané nově založené společnosti Virgin Galactic Richarda Bransona. No a právě Richard Branson se také v tom stroji proletěl. Co se týče Jeffa Bezose a jeho firmy Blue Origin, tak ti se snažili na začátku postavit znovu použitelný suborbitální létající stroj, který dneska známe jako New Shepard. A zjistili, že by to mohli využívat nejenom pro dopravu turistů do té výšky 100 kilometrů, lehce víc, 105 a zase zpátky, ale že by to mohlo být velice zajímavé třeba i pro NASA. Protože když se ta kabina naplní experimenty, tak najednou je to užitečný vědecký stroj. Ne všechny experimenty zákonitě musí letět na oběžnou dráhu. Ne, všechny experimenty nutně potřebují strávit v mikrogravitaci dny, týdny, měsíce. Některým stačí desítky sekund, pár nižší minuty. A v tu chvíli je mnohem lepší využít ale vnější hlavně, využít právě tyhle ty suborbitální nosiče které vyletí do 100 kilometrů mnohem levněji a pak zase přistanou uhum. a vědci si z toho mohou vyndat ty vědecké experimenty a pokračovat dál. Třeba získají nějaká data, která mohou dát do výpočetních modelů, aby mohli připravit třeba experiment, který poletí na ISS. Mm -hmm. Pokud se nemýlím, tak všichni tyhle tři jsou američani. Mm -hmm. No, uh, Musk se narodil v Jižní Africe. Jasně, jasně, ale, ale teď žije, ale žije, teď žije, žije ve ano. státech, jasně, OK. Jsou takovýhle miliardáři, kteří mají tyhle stejné ambice a už nějak jsou aktivní v tomhle tom i na jiných kontinentech, třeba, já nevím, Azie, jako Čína, Rusko. No v Rusku je celkově ta kosmonautika trošičku svérázná, trošku specifická, takže tam vyloženě, že by takhle fungoval nějaký multimiliardář, který by si založil vlastní firmu. To úplně nefunguje. V Číně je to trošku volnější. Tam jsou některé soukromé firmy, které se snaží létat do vesmíru, ale zase nestojí za nimi žádný vyloženě multimiliardář. Jsou to menší startupy, které se snaží získat investory a prosadit se na tom trhu. Ale že by tam byl vyložený nějaký multimiliardář, který by řekl, podobně jako třeba Musk, Branson nebo Bezos, já dám část svého majetku na to, že se posuneme dál, tak v Rusku ani v Číně bychom to prostě hledat nemohli. Na čem SpaceX nejvíce vydělává? SpaceX vydělává na tom, že vynáší zákazníkům náklady na oběžnou dráhu. Primárním zákazníkem na počátku byla NASA která si u SpaceX objednala zásobování Mezinárodní kosmické stanice nákladem a později také lidmi. Když už ale byla raketa Falcon 9 k dispozici, tak SpaceX začala být atraktivní i třeba pro výrobce telekomunikačních družic, které letí na geostacionární dráhu. A v tu chvíli ten zákazník si u SpaceX rád koupí ten start, protože SpaceX létá často. Tudíž je schopná vysoké startovní frekvence, nemusí se tam tak dlouho čekat na start a zároveň je levná. Ty rakety, zvlášť když používají teď opakovaně první stupně, tak jsou výrazně levnější třeba než konkurence. Proto SpaceX tolik prorazila a může se rozvíjet dál. No a myslím si, že v dalších letech bude významným zdrojem příjmu systém Starlink pro připojení k internetu kdekoliv na světě. Každý člověk si může koupit příjmač. A poté každý měsíc platí sazbu a může se připojit spolehlivě k vysokorychlostnímu internetu. Takže to bude do budoucna další významný zdroj příjmu pro SpaceX. Stejně je to takový paradox, že my tady řešíme tu inflaci, ceny všeho se zvyšují, ale když chceš něco vynést teďka do vesmíru, tak ta cena za poslední roky se naopak snížila. Je to levnější a levnější. Záleží jak u koho. Kdybys třeba létal u těch třeba. Dříve existujících poskytovatelů, tak i oni teď ty ceny o moc nesnížili. Protože už mají zavedený určitý řetězec dodavatelů a podobně, kde se to moc zlevnit nedá, ale třeba SpaceX s tím trhem hodně zamávala a připravují se nové rakety, aby na to ti zavedení hráči reagovali, aby ty nové rakety byly levnější, aby byly více konkurenceschopné, aby to všechno lidově nevyžrala jenom SpaceX, protože zákazníci jdou pochopitelně nejenom za cenou, ale i za tou startovní frekvencí, za spolehlivostí pochopitelně. Takže tohle všechno chtějí teď ty firmy narychlo dohánět, ale SpaceX už má ten několika letý náskok. Já jsem právě četl článek, myslím si, že to byl v hospodářských novinách, kde byl titulek, že cena za vynesený kilogram klesla ke třem tisícům dolarů. Já, já takovou tu jednotku cena za kilogram nemám moc rád. Ono se to tváří skoro jako jednotka SI, hmm. ale je to v mnoha případech spíše matoucí. Ono to může nadělat víc škody než užitku, protože každá raketa je jinak silná a srovnávat malou raketu, která vynese několik set kilogramů, samozřejmě je levnější než třeba raketa, která je desetkrát silnější, ale nemusí být desetkrát dražší. A v tu chvíli porovnáváme jablka a hrušky. Navíc do některých startů se započítává pojištění, do některých ne. Některé starty se pojišťují, některé ne. U některých to víme, u některých ne. A teďka najednou už je tam tolik neznámých, že udělat si podle toho nějakou tabulku, kolik stojí start, je prakticky nemožné. Navíc i ty Falcony, jedna raketa se stejnou nosností pro různé náklady má odlišné ceny. Podle třeba nějakých dodatečných činností, které se musí provádět před startem, pokud si to zákazník přeje. A v tu chvíli se najednou ty možnosti začnou větvit a ty ceny se rozšiřují, ty nůžky se rozevírají. A teďka, kde z toho uděláš ten kilogram? tu cenu za kilogram. A tohle to je u všech raket prakticky. Takže já bych byl s touhletou cenou opatrný. Ano, dochází bez sporu ke zlevňování, ale říct konkrétně nějaká cena, takováhle jednotka, hmm. tak to je takové trošičku odvážné. Je to zjednodušení. Velmi. Mě zaujalo to pojištění, jak jsi říkal. To si pojišťují ty lidé, kteří tam vlastně dávají ten náklad, který chtějí, aby se vynes nahoru? Zákazníci. Ty zákazníci. zákazníci. si ten start mohou pojistit. Tady můžu zmínit takovou zajímavou věc. Když havaroval Falcon 9, už před bude sedm let skoro, no, necelých šest let, a tenkrát měl vynášet izraelskou družici komunikační Amos 6, tak ona běžně se ta pojistka vztahuje od okamžiku zážehu motorů, čili ve chvíli, kdy začíná start. Izraelci tehdy využili, jestli to byla nějaká sleva, nějaké pojišťovny, nevím, nějaký mimořádný program, že si mohli připojistit. A to pojištění se najednou vztahovalo i na transport, na místo startu a podobně. Takže k tomu k té havárii Falconu došlo před startem. A oni díky tomu, že měli tohle připojištění, tak se jim to vyplatilo a získali velkou část ceny té družice zpátky. Ne. Ono se to třeba nezdá, ale taková telekomunikační družice, všichni víme, že když se když startoval teleskop Jamesa Webba, že se říkalo 10 miliard amerických dolarů, obrovská cena nejdražší mise, ale i taková běžná komunikační družice, která létá na geostacionární dráhu, tak tam se bavíme o stovkách milionů amerických dolarů. To je docela drahá hračka. No to, to je dobrý si to pojistit, něco takového stane. Ty sám osobně jsi byl v Americe ve středisku SpaceX. Jak to na tebe zapůsobilo? Měl jsem to štěstí, že v roce 2016, schod okolností teda krátce po té nehodě, ke které došlo, o které jsem mluvil, s tou družicí Amos, tak jsem byl pozván do Spojených států, protože v té době ve SpaceX pracoval Čech, David Pavlík, a on mě pozval, tehdy jsem u něj 14 dní bydlel doma a dokonce dvakrát jsme navštívili SpaceX. Poprvé to bylo hned, když mě vyzvedl z letiště. A nejeli jsme se ubytovat, rovnou jsme jeli do SpaceX. A pak, když jsme to měli za sebou, tak já jsem mu říkal, hele Davide, teďka kdybys mě naložil zpátky do letadla, odvezl na letiště a já měl těch 22 hodin, nebo kolik to bylo letět zpátky, tak už teď to stálo za to. To byla prostě Neuvěřitelná pohádka pro mě. To se prakticky ani nedá popsat slovy. Měl jsem možnost vidět na vlastní oči ten hardware, který člověk zná z videí, z fotek, a najednou, když vedle toho člověk stojí, vidí tu skutečnou velikost a stojí třeba, já nevím, 10-15 metrů od prvního stupně Falconu 9, který jako první dokázal úspěšně přistát na pevnině, tak ho jí má taková ta posvátná hrůza. Vidí v 42 metrů vysoký válec a uvědomí si, že tohleto se sneslo prakticky s přesností na několik metrů na plochu, která má velikost srovnatelnou zhruba s fotbalovým hřištěm. Když to zrovna zmiňuješ, to jsme taky pěkně, pěkně nahráme na další otázku. Do jaké míry je to teda znovu použitelný a co všechno se kontroluje, aby, tam, aby to bylo prostě v pořádku? Jako zjednodušeně řečeno, přestane to, nic se neporuší, tak to někdo obejde, zjistí, jestli tam nejsou nějaký díry, jestli nechybí někde nějaký níty. Což se kontroluje. zakontroluje. Hmm. Bohužel tuhle informaci nemáme. Mm -hmm. To je něco, o co se SpaceX nedělí. Ovšem, teď zrovna jsme zažili rekordně rychlé opakované použití. Mezi dvěma starty jednoho konkrétního prvního stupně Falconu 9 uplynulo 21 dní. Což je nový rekord. A údajně ta kontrola zabrala pouze 9. Což mm -hmm. je další rekord. To znamená, na tom stupni by se nemělo měnit nic. Měla by se provádět pouze kontrola. To znamená, sleduje se, jestli třeba není poškozená tepelná ochrana, jestli třeba motory nejsou někde poškozené, jestli v nich není nějaký otvor propálený a tak podobně. Ale nemělo by se tam nic měnit. Cílem SpaceX je, aby ten stupeň provedl 10 startů. Mezi každým bude jenom nějaká kontrola. Po těch 10 startech bude zevrubnější kontrola, případně výměna některých poškozených dílů a poté další 10 startů. Uhum. a zase ze kontrola. A takhle až někam ke stovce použití. Je znovu použitelná i ta vesmírná loď, ve které se pak vracejí ty, ty kosmonauti? Z velké části ano. Přetlaková kabina, čili to jádro kosmické lodi, elektronika a tak dále, to je znovu použitelné. Stejně tak znovu použitelný je i tepelný štít, který tu posádku chrání. Musí se ale vyměnit padáky, Případně některé ty panely, které jsou na těle kosmické lodi na vnějšku. Uh, uh, já jsem viděl, že vlastně NASA, si to i zmiňoval, že si najímá vlastně jako SpaceX na to, aby dopravovali ať už jenom náklad nebo i lidi uh, do vesmíru. Oni mají ještě smlouvu s někým jiným, že jo. Boeingem, tuším? Ano. Přesně tak. A byly nějaké ještě další firmy v tom výběrku, tenkrát, který jste mu to hlásili. A na základě čeho vybírali? Do toho výběrového řízení, když to NASA vyhlásila, tak se přihlásilo několik desítek firm. A postupně odpadávali, protože na začátku pouze NASA řekla, soukromé firmy, které mm -hmm. chcete dopravovat astronauty na ISS, přihlaste se a předložte nám své návrhy. Potom Nasa řekla: Vy všichni, kteří jste postoupili, vypracujte třeba podrobnější návrh. A ty podrobnější návrhy potom analyzovali experti. Finanční, technologičtí, případně materiálový, které ty návrhy jsou nejvíce reálné, že u nich bude méně problémů, které budou s nás realizovatelné, které budou finančně únosné. Pověřovalo se taky, jestli ta firma dokáže dostat těm finančním odhadům, aby někdo nepodstřelil cenu. Takže tohle všechno, bylo, bylo to několika kolové výběrové řízení a na konci právě byly vybrány dvě firmy, SpaceX a Boeing, přičemž Boeing vinou několika problémů, stále čeká na to, až sveze první lidi, kdežto v současné době už má SpaceX za sebou nejenom testovací lety, ale už má na oběžné dráze čtvrtou operační posádku v lodi Crew Dragon. A byla tam podmínka, že to musí být americké firmy? Mm -hmm. Ano. Protože předtím využívali že jo, ruské lodě? Soyuz. Mm -hmm. Jasně. To, byla, to byla jedna z podmínek a ona na tom i teď nasa docela staví řekněme komunikaci. Vždycky, když startuje nějaká Posádka v Crew Dragonu, tak říkají, že je to start amerických astronautů v americké kosmické lodi na americké raketě z americké půdy. To už mm -hmm. je taková mantra, kterou tam vždycky několikrát během toho přenosu musí říct, aby trošičku zvýraznili to národní povědomí, že už jsou nezávislí v tomto směru. A aby nikdo neměl pochyby. Přesně tak. <laughs> Nejznámější mise Apollo je Apollo 11, ta první vlastně úspěšná, kde kosmonauti byli poprvé na měsíci. Mě vždycky zajímalo, jestli to pořadí, nebo vlastně, že ty dva se dostali na měsíc a jeden, jeden bohužel ne, tak bylo daný od začátku, Vzhledem k tomu, jaké měli výcvik, jaká byla ta jejich pozice, nebo tam bylo nějaký, nechci říct losování, ale prostě, že tam byla i varianta, že i on, Collins, vlastně by se dostal na, na měsíc. Přiznám se, že historie není až tak můj obor, takže doufám, že neřeknu něco špatného, ale ty posádky byly od začátku nominovány na jednotlivé pozice. Hmm. Takže bylo jasné, kdo bude velitel, kdo bude pilot, kdo bude velitel, řekněme, toho orbitálního modulu. Takže ty role byly od začátku rozděleny. On rozdělené. už teda nejspíš letěl s tím, že ano. Prostě on sám na měsíci ano. stát nebude. Teďka se hodně řeší... Mimochodem jenom ještě dodám, že podle toho se lišil i jejich výcvik. Hmm. Oni, protože věděli, že budou přistávat, tak měli trošičku jiný výcvik, než on, který zůstal na oběžné dráze, měl úplně jiné úkoly, takže každý z nich musel mít jinou přípravu. A ta trvala několik měsíců. Teď se hodně samozřejmě řeší válka na Ukrajině. Hmm. Jak to ovlivní spolupráci USA a Ruska, nebo jak už to právě teďka ovlivňuje uh, vzhledem k, třeba k ISS? Těch dopadů je celá řada, takže bohužel můžu zmínit jenom pár, hmm. i když zasloužilo by si to mnohem širší, te, širší rozebrání. Uh, Mezinárodní kosmická stanice zatím funguje, zatím stále se tam střídají posádky, přilétávají Ti kosmonauti sami fungují mnohem lépe než lidé na Zemi. Když odlétala jedna posádka, tak ruský kosmonaut, který předával velení nad stanicí svému americkému kolegovi, tak v tom proslovu řekl takovou zajímavou větu: Lidé na Zemi mají problémy, ale my tady jsme jedna posádka. Tam jdou národnostní rozdíly stranou pravda politici a vedení Roskosmosu ruské kosmické agentury tak občas vypustí nějakou zprávu, že Rusové opustí mezinárodní kosmickou stanici a tak podobně, ale takovéhle zprávy v podstatě Rusové vypouští už několik posledních let bez ohledu na Ukrajinu. Takže já zatím to beru s velkou rezervou a teprve až by se objevily nějaké skutečně hmatatelnější kroky, že se opravdu něco začíná chystat, tak bych v tu chvíli spozornil. Zatím je to pro mě pouze na úrovni těch dosavadních uvozovkách slibů. No ale jinak dopady, na Ukrajin, dopady ruské invaze na Ukrajinu na kosmonautiku jsou strašně široké. Můžu zmínit například to, že Evropská kosmická agentura měla na podzim letošního roku společně s Ruskem, z kosmodromu Baikonur, vypustit evropsko-ruskou misi ExoMars 2022. Tam měla přistát na Marsu, měl to být ruský přistávací modul Kozáček, z něj měla sjet evropské vozítko Rosalind Franklin, které by pátralo po stopách dávného života nepoletí. Evropská kosmická agentura vypověděla tu, nebo ukončila, zrušila spolupráci s Ruskem v tomto programu. Stejně tak o několik týdnů později Evropská kosmická agentura řekla, že evropské experimenty, které měly letět na měsíc na ruských sondách programu Luna, tak nepoletí, Evropa tuhle spolupráci vypověděla a ty už dokončené experimenty se přesunou na americké komerční lunární lendry, které se chystají v nejbližších letech. Kromě toho, rusové řekli, že nebudou do Spojených států dodávat své raketové motory, ale to je spíše jenom takové. Uh, mediálně atraktivní prohlášení, protože když se na to podíváme realisticky, tak to nikomu neublíží. jediné dvě americké rakety používají ruské raketové motory, přičemž jedna z nich, Atlas 5, ta už míří do výslužby a všechny starty, které ji čekají, tak ty už mají Raketové motory na území Spojených států, takže žádné další se dodávat nebudou. Problém by mohl nastat při opravě a nějakých dodávkách náhradních dílů. No a druhá raketa, Antares, tak ta startuje zhruba jenom dvakrát do roka. Zhruba na tři starty ještě zásoba motorů ve Spojených státech je, a navíc tahle raketa vynáší pouze nákladní lodě Signus, nic jiného nenosí, a tahle kosmická loď už v minulosti ukázala, že umí létat i na jiných raketách. Takže v nejhorším případě se to prostě přesune na jiný nosič. Tohle není až takový problém. To, jak se v médiích hodně řešilo, barva kombiné z ruských mm. kosmonautů, to jsem, když jsem to pak nějak pročítal, tak byla asi spíš náhoda, protože tyhle ty barvy se vybírají hodně dopředu. Je to tak? Nebylo to žádný vyjádření názoru? P pro někoho to bylo zajímavé sledovat. Někdo říkal, že je to podpora Ukrajině a naopak tleskal těm astronautům za jejich osobní odvahu. Jiný zase říkal, že je to provokace z ruské strany, že si chtějí udělat legraci z Ukrajiny a odsuzoval ty kosmonauty. Ale pravda byla nakonec, jak si říkal, blbá náhoda. Protože oni, to je, mimochodem, kosmonauti většinou musí mít několik vysokých škol. Je to takové běžné pravidlo. Tihle tři kosmonauti, kteří letěli v tom Sojuzu, všichni tři studovali jednu univerzitu. Moskevskou technickou státní Baumanovu univerzitu. Což je náhoda, to není běžné. A barvy té univerzity jsou žlutá a modrá. Ostatně i logo Té kosmické lodi bylo vybráno už několik měsíců dopředu a odkazuje přesně na logo univerzity. A Oleg Artemiev, který byl v té posádce, tak při svém minulém pobytu na ISS v roce 2015 měl velmi podobnou kombinézu, taky žlutou a modrou, taky odkazovalo to na univerzitu, akorát tenkrát si toho nikdo nevšiml. Nikomu to nepřišlo divné, teď to prostě bylo tak uh, hloupě načasované. Často se mluví o tom, že Čína buduje svoji další stanici. Má být mezinárodní nebo má být jenom jejich? Primárně bude čínská, uh -huh. ale počítá se s mezinárodní spoluprací. Uh -huh. Konkrétně se počítá s tím, že tam budou probíhat třeba evropské experimenty a dokonce by tam měli letět i evropští kosmonauti na dlouhodobý pobyt. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Ta stanice je zatím rozestavěná, řekněme. Je tam připojený základní modul, k němu je připojená nákladní kosmická loď. V tuhle chvíli, když ten rozhovor natáčíme, tak ještě stanice není obydlená, protože před několika týdny posádka po půl roce odletěla a čeká se na přílet posádky nové. V průběhu letošního roku budou k tomu základnímu modulu připojeny ještě dva laboratorní moduly, Ventian a Mengtian. Jeden má startovat během letních prázdnin a druhý zhruba tak v září. A když Rusové hrozí tím, že opustí mezinárodní vesmírnou stanici, tak oni mají nějak v plánu vytvářet si nějakou svoji vlastní, nebo už na tom pracují, nebo zatím se s tím nepočítalo v rámci toho, že je to celkem nová situace ohledně té války. No, Rusové, pokud by to udělali, pokud by opravdu opustili ISS, tak to opuštění ISS neznamená, že by tam nechali své ruské moduly. Velmi pravděpodobně by je odpojili a to by v podstatě vytvořilo samostatnou ruskou stanici. Mm -hmm. Jenomže tam je několik technických problemů problémů jednak, ale taky legislativních. Protože ačkoliv se do ruské sekce běžně započítává modul Zaria, což je ten úplně první, který byl vypuštěný v roce 1998. Hmm. Ano, on byl postavený v Rusku, ano, on je součástí ruské sekce, ale byl placený z amerických peněz. <laughs> Takže kde, kde udělají ten řez? Nechají Zariu na americkém modulu, nebo na tom západním segmentu, nebo si ji vezmou sebou? V podstatě americký majetek, částečně. Tohle to jsou otázky, na které v tuhle chvíli nezná nikdo odpověď a bude se to teprve řešit, až to bude aktuální, ale spíše se dá očekávat, že pokud by opravdu k tomu dělení došlo, tak se ta stanice rozdělí na dvě části na ruskou a tu západní. Mm -hmm. um... Často se taky zmiňuje v rámci vesmíru vesmírný odpad. Hmm. A my jsme to tady už probírali s několika předchozími hosty. Jak vzniká a jak se s ním dá bojovat? Jak se dá uklízet? Jak se tam dá vysávat, zametat? <hým> vesmírný odpad, nebo abych použil odborný výraz, kosmická tříšť, hmm. tak to je, to je problém, který tady je. Vznikl. Tím, že desítky let to nikdo neřešil. Lidově řečeno, na začátku bylo nejdůležitější dostat se na oběžnou dráhu. Zkrátka, dobře, těch havárií bylo tolik, že nikdo neřešil nic dalšího. Bylo potřeba do dosáhnout oběžné dráhy a pokud jsme se tam dostali, tak hurá, super. V tu chvíli se začalo na nízké oběžné dráze kumulovat objekty horní stupně nosních raket, které tam doručí nějaký náklad a poté tam už zůstávají, případně vysloužilé družice, kterým došly pohoné látky nebo je potkala nějaká technická závada. Dokud jsou tyhle objekty, ať už horní stupně raket nebo vysloužilé družice, kompaktní, tak je to dobrá varianta. Protože my jsme schopni je ze země sledovat. Víme, na jaké jsou oběžné dráze, víme, dá se vypočítat, kde budou třeba za 24 hodin, jak se posunou na té oběžné dráze a počítač dokáže vypočítat, kdy se k sobě třeba přiblíží, aby se jim mohla nějaká aktivní družice vyhnout. Problém nastává ve chvíli, kdy se z tohohle kompaktního objektu stane mrak trosek, když ta družice nebo horní stupeň explodují. A to může nastat právě kvůli tomu, že do nich narazí třeba nějaká jiná vysloužilá družice. Když se srazí mezi sebou. U horních stupňů k tomu docházelo třeba tehdy, když oni byli na oběžné dráze třeba několik let a střídalo se několikrát denně chlad, stín, chl teda chlad ve stínu, teplo na os o osvětlené straně. A takhle se to střídalo několikrát denně. Takže obrovské mechanické namáhání a uvnitř, protože ty nádrže byly uzavřené, tak se zvyšoval tlak. A jakmile se stěna zeslabila, tak prostě to explodovalo. A ten horní stupeň se zničil. V tu chvíli vznikl oblak trosek a tam začal problém, protože v tu chvíli my jsme ze země schopni sledovat, plus minus, ta hranice není ostrá, objekty o velikosti 5 až 10 cm. Záleží to na jejich tvaru, záleží to na materiálu, ze kterého jsou, ale nic menšího nenajdeme. Nemůžeme sledovat ze země, třeba pomocí radaru a podobně. Problém je, že těch nejmenších objektů, to můžou být třeba šupinky laku, hmotnost žádná celá nikde nic, ale letí to rychlostí skoro 8 km za sekundu. Těch je nejvíc. Samozřejmě hrozí to srážkami, může to ohrožovat provoz těch aktivních družic a proto se už v poslední době začíná tenhle problém řešit. Než přistoupíme k úklidu, tak je tady taková mezifáze, Takový mezikrok. Před tím aktivním úklidem přichází taková pasivní fáze. Nebudeme navyšovat množství odpadu. To znamená, nějaká raketa vynese náklad na oběžnou dráhu, a zatímco dříve by tam ten horní stupeň zůstal, tak teď se po uvolnění nákladu otočí proti směru letu, zapálí svůj motor, zpomalí a schoří v atmosféře. Uklidí sám sebe. Případně, pokud dosáhne takové oběžné dráhy, že už nemá dost pohoných látek na to, aby vstoupil do atmosféry, tak otevře ventily nádrží, aby se v nich neakumuloval ten tlak ze zbytkových pohoných látek, aby ten tlak nemohl ty nádrže roztrhnout. Družice, které jsou na oběžné dráze, tak dokud jsou ještě aktivní a blíží se třeba ke konci služby, tak se neriskuje přetažení té služby a konec té družice, nenadálá závada, ale dokud jsou ještě aktivní, tak se jim pošle pokyn, udělej brzdící zážeh a zanikni v atmosféře, aby tam nezůstávaly zombí družice, které nikdo hmm. nedokáže ovládat. Takže to je taková ta pasivní fáze, která probíhá v dnešní době. Samozřejmě někdy kolem roku 2025 bychom se mohli dočkat prvních pokusů o aktivní úklid. V první fázi by se měli zaměřit na kompaktní velké kusy. To znamená třeba na nějaké družice, velké, které zůstávají na oběžné dráze, aby je náhodou za pár let netrefil nějaký úlomek a nerostřelil je na milion kousků. Problém je, že tyhle technologie, které jsou zatím navržené, tak počítají s tím, že každou oběť, každý ten objekt, který má být stažen do atmosféry, bude potřeba jeden lovec. Což jako ekonomicky moc nevychází. Abychom uklidili jeden úlomek, tak musíme vypustit jednu družici. Do budoucna samozřejmě se dá očekávat, že se to třeba zlevní, že bude, bude sériová výroba těchto loveckých družic a podobně, ale řekněme na takové ty opravdu malé úlomky, kterých jsou miliony, tak na ty hmm. opravdu nemáme nic. Ale je tady jedna výhoda, protože nízká oběžná dráha země, kde je těch úlomků nejvíc, tak má schopnost samočištění. Tam jsou totiž pořád zbytky atmosféry. Ono se to nezdá, ale i mezinárodní kosmická stanice, která obíhá ve 400 kilometrech, tak pořád tře o velmi řídké zbytky atmosféry. A jednou za několik týdnů musí provést motorický manévr, aby zrychlila a vystoupila na vyšší oběžnou dráhu. To znamená, že všechny tyhle úlomky, které jsou na nízké oběžné dráze, tak třou o zbytky atmosféry, zpomalují a klesají. A dříve či později schoří v atmosféře. Záleží to samozřejmě na spoustě faktorů, mm. jak vysoko jsme, pochopitelně čím jsme výš, tak tím je ta atmosféra řidší, jak je ta atmosféra nafouknutá, to zase ovlivňuje třeba aktivita Slunce, případně jak je ten objekt těžký, jakou má plochu, protože když je lehký a má velkou plochu, tak je to v podstatě jako plachta a zpomaluje mnohem rychleji, než když je to male, malý objekt, který je těžký a má malý průřez, do kterého se ty zbytky atmosféry nemohou opřít, tak ten tam třeba zůstane déle. Takže je tam spousta neznámých, spousta faktorů, které to ovlivňují, ale rozhodně tohleto má i samostatné řešení úplně bez lidského zásahu. Jenom hmm. to bude trvat desítky let. Proč se na to ptám? Protože existuje uh, taková teorie, že dřív než budeme schopni opustit uh, nebo navštívit vlastně Mars a opustit Zemi, takže nebude možné ji právě opustit kvůli tomu vesmírnému odpadu. Protože prostě, pokud už to bude tak nebezpečný tam prolétávat, že by to bylo možné, že by to mohlo i destruktivní účinky. No. Zatím k tomu máme ještě daleko mm -hmm. a jelikož už se zavádí ty pasivní opatření proti tomu navyšování množství kosmického odpadu, tak si myslím, že to půjde. Samozřejmě pak ty několikaleté snahy zhatí třeba to, že si Rusko testuje proti družicovou zbraň na vlastní družici, se střelí si svojí družici a vytvoří oblak trosek, který pak ohrožuje mezinárodní kosmickou stanici, jako k tomu došlo na podzim loňského roku. A to, to je pak... Jasně, no. Byl to, to už problém, který se reálně stal, že by nějaký z toho vesmírného odpadu narazil přesně do nějaké mise, ať už to mohla být nějaká raketa nebo. Takový, nebo asi, takový asi nejznámější případ byl, když se telekomunikační družice Iridium srazila s vysloužilou sovětskou utajenou družicí Kosmos oni se srazili a vytvořili oblak trosek, který z nich některé ještě zůstávají na oběžné dráze, ale k takovým těm drobnějším kolizím dochází prakticky každodenně. Když třeba astronauti z raketoplánu letěli k Hablově teleskopu, aby mu vyměnili fotovoltaické panely, tak ty staré nikam nezahodili, ale odvezli je na Zemi. A poté, když to prohlédli, tak ty byly skutečně na několika místech provrtané, proražené právě nějakým droboučkým úlomkem, nějakým zrníčkem prachu, hmm. které to tam prorazilo. Mimochodem ten panel je vystavený v technologickém středisku Evropské kosmické agentury v Esteku. Je zarámovaný za plexisklem, aby se mu nic nestalo. Viděl jsem ho na vlastní oči, protože tam je den otevřených dveří vždycky v, v, v říjnu a já tam rád jezdím. Tak na vlastní oči jsem to viděla, to je skutečně poseté. Těmi eh, mikrokrátery, abych tak řekl. Eh, raketoplány, když se několikrát vraceli z oběžné dráhy, tak inspekce odhalila třeba, že mají takového toho pavoučka. Na čelním skle. Ono je několika vrstevné, takže naštěstí se nic nestalo, ale k tomuhle běžně dochází. Mezinárodní kosmická stanice už takových zásahů schytala taky několik. Takový asi nejznámější je taková ta černá skvrnka, která se nachází na staničním manipulátoru Canadarm 2. Tak právě to byl taky zásah nějakým úlomkem kosmické tříště. Takže ano, k těm zásahům bohužel dochází. Ty se kosmonautice už vyneš dlouho, máš přednášky, mm. pořady, x článků si napsal. Často na svém Facebooku zveřejňuješ nějaké tvoje přeřeky nebo <laughs> přepisy nějakých, co si napsal jako chyby v článcích. Jaká je podle tebe největší chyba, který ty si se dopustil, kterou ty bereš jako reálně chybu a že to nebyl nějaký přeřek na přednášce? To je dobrá otázka. <laughs> na všechny předešlé otázky jsem odpovídal okamžitě, ale tady u té... Samozřejmě chyb jsem udělal strašně moc, to... Právě vybrat tu nejhorší, to bude, to bude asi nejtěžší. Uh, no, asi po těžkém rozhodování bych řekl, že nejvíc lituju toho, že jsem se před několika lety rozhodl udělat přednášku na téma kosmické výpočty, aniž bych k tomu měl, řekněme, dostatečné znalosti. A pak se mi to vrátilo a docela jsem se pak chytal za hlavu, co jsem tam říkal. A jak se ti to vrátil, že sám si se na to zpětně podíval a viděl si tam tu chybu, nebo se ti někdo ozval? Byl jsem na to upozorněn. Jo. Někým... Jako na nějaké nepřesnosti. Boždy. Tak. Hmm. A nějaký ty vtipný přeřeky, protože já to často vidím <laughs> na, u tebe na Facebooku a vždycky mě to pobaví. No, jako teď si asi vzpomenu jenom na uh, odporníky z agentury NASA, uh, že se. Pamatuju si, že jsem udělal překlep v článku, že se testovalo rozkrádání celé konstrukce. A další, teď nevím. Tyhle dva, ty, ty si pamatuju, hmm. protože ty byly takový nejlepší, odporníci a rozkrádání. Ale určitě jsou i další, ale teď si na takhle nespomenu. Pokud to bylo ve vesmíru, tak to bylo asi chybně. Kdyby si psal okladnou, tak tam, tam, by to byla pravdivá zpráva, protože tam se rozkrádají haly a pak na ty lidi padají. Takže to by si nebylo daleko od pravdy. takhle, když se pobavíme ještě o tom životě přímo na té vesmírné stanici, často člověk sleduje třeba zajímavý videa, co jsou na YouTube, myslím, Chris Hedfield tam zveřejňoval o, o tom, jak tam funguje toaleta, jídlo. Měl jsi ty sám možnost vyzkoušet jídlo, který se jí ve vesmíru? Dá se říct, že ano, pro ač, ale nebylo to označeno jako jídlo pro kosmonauty. Já si s oblibou kupuju takové ty třeba plody sušené mrazem, hmm. liofilizované, A právě tahle ta metoda se používá taky pro přípravu jídla pro let na mezinárodní kosmickou stanici. Takže dá se říct, že ano, a může si to koupit prakticky kdokoliv v běžné prodejní síti, akorát to není označené jako jídlo pro kosmonauty. Já jsem viděl, že to bylo s tebou video i z jedné přednášky, to byla výstava, kde jste ukazovali ty jednotlivé vzorky ano. a tam si popisoval, že se to vlastně jenom zaleje vodou nějakým poměru a pak už je to poživatelný. Ano, jsou to takové, nebo takhle, to spektrum jídla na ISS je široké. Mohou tam být třeba klasické konzervy, mohou tam být třeba běžné ovoce, čerstvé, když tam třeba přiletí nějaká nová nákladní loď, tak přiváží čerstvé ovoce, o které je vždycky největší zájem. Ale takové to gro tvoří právě sáčky, které se nacvaknou do takové přihrádky, ve které je brčko, to se nadvakne na rozhraní na tom pitlíku a poté si na ovládacím panelu člověk nacvakne, jestli chce tu vodu horkou nebo studenou, dá si, kolik vody chce napustit, stroj se o to postará, Poté se ten pitlík odepne, hermeticky uzavře, trošku se to promne, aby se ta voda dostala ke všem částem, aby tam nezůstala nějaká suchá místa. Nechá se to působit třeba 3 minuty, 5 minut, u některých se může okamžitě otevřít a začíná se jíst. Co jsem četl, tak je tam přísný zákon z alkoholů, ale nalezl jsem fotografii, kde je vyfocená plechovka od piva. Že tam měl... no, kdyby, kdyby jenom od piva. <laughs> jsou... I něco trčí tam. Jsou, jsou. Uh oficiálně to nikdo neřekne, ale alespoň dřív v minulých letech se vždycky při příletu nové posádky otevíral, pokud se nebude tu Bourbon, takže mají tam ale jenom trošičku. Jo. Ne, že by se tam, Není tam že by se někdo střískali někdo. po to obraz, to ne, to ne. Opravdu jenom maličký panáček, jenom symbolický. My jsme tady jako jednoho z předchozích hostů měli Jakuba Zemka, který by se chtěl stát českým kosmonautem. Jakou máme my, jako Česká republika, šanci, aby jsme měli toho vlastního kosmonauta? Realisticky máme, protože jsme členy Evropské kosmické agentury, a když se v minulém roce, nebo v podstatě už i předtím, byl spuštěný nábor, do oddílu astronautů pro nové zájemce, tak se Češi nejenom mohli přihlásit, ale dokonce se i přihlásili. To výběrové řízení stále probíhá, stále se zužuje ten výběr. A určitě Češi, pokud mezi nimi bude někdo velice dobrý, tak dobrý, že porazí i tisíce konkurentů ze všech ostatních členských zemí, tak může být vybrán. To není žádná nepřekonatelná překážka. Je tam ale trošičku jiný problém. Česká republika nedává do rozpočtu Evropské kosmické agentury tolik financí, jako třeba nějaké větší agentury. Itálie, Německo, Francie, Španělsko a podobně. To neznamená, že kosmonauta mít nemůžeme. Ale pokud už se dostaneme třeba do situace, kdy je 10 před finalistů, kteří jsou naprosto dokonale vyrovnaní. Že nikdo z nich není lepší, nikdo z nich není horší, tak tam tyhle vlivy třeba mohou hrát určitou roli. Není to jediný faktor, který rozhoduje. Ale může to být ten jazíček na vahách, který to trošičku posune. Ale aby to nevypadalo, že jsme bez šance to rozhodně ne. Evropská kosmická agentura plánuje rozšířit ten okruh toho klasického oddílu astronautů o další sekci kosmonautů, kteří by létali třeba na kratší mise. A tam by se třeba mohly otevřít prostory i pro, řekněme, zájemce z menších zemí, které nedávají tolik financí do rozpočtu. Další věc, kterou je potřeba zohlednit, je to, když už bychom tam toho kosmonauta poslali, tak on samozřejmě bude provádět experimenty pro Evropskou kosmickou agenturu. To dělají Francouzi, to dělají Němci, to dělají Italové, všichni vždycky musí dělat experimenty pro Evropskou kosmickou agenturu. Kromě toho ale mají i experimenty Akademii věd ze své země. To znamená, Němec dělá kromě evropských experimentů i experimenty Německé kosmické agentury. V současné době ještě akademická sféra v České republice není schopná plně nasytit tenhle tuhle poptávku po tom, co by tam ten kosmonaut mohl dělat. To znamená, vyplýtvat si teď tu letenku pro kosmonauta, když by neměl plné využití by byla trošku škoda. Počkejme si 5-10 let, a pak třeba budeme mít kosmonauta, který už bude moci dělat i ty české experimenty. Mimochodem Evropská kosmická agentura prohlásila, že chce, neřekla teda dokdy, dosáhnout toho, aby každá členská země měla svého kosmonauta. Takže rozhodně ta šance tady je. Pravda, nám můžou započítat Remka, že jsme ho už měli, ale k tomu doufám teda nedojde. To snad ne. Jsou nějaké české firmy, které něco vyloženě jako zajímavého a jsou v tom třeba i dobří, vyrábějí právě v rámci vesmírného programu? Těch je. Těch je. Teďka zrovna jenom za letošní rok, a to nejsme ještě ani v půlce, hmm. vystartovali dvě české družice. VZLU SAT-2 a BD SAT. Ten za BD SATem stojí firma BD Sensors, která je z Moravy, zabývá se tlakoměrnou technikou a poslala si malou družici na oběžnou dráhu k otestování technologií. Hmm. Kromě toho, taková asi nejznámější firma, která se teď, o které je docela slyšet, tak je SAB Aerospace z Brna. Oni mají několik kosmických projektů, ale takový asi nejznámější je dispenser pro raketu Vega. Raketa Vega je lehká evropská raketa, která byla postavená na vynesení jedné nebo dvou malých družic na oběžnou dráhu. Jenomže v současné době zažívá boom kategorie tzv. CubeSatů. To jsou malé družice složené z kostek 10x10x10 cm a umí toho stále víc. A stále více firem se k ním přiklání. To znamená, je tady trh, který si žádá vynášení těchto opravdu malých družic. Jenomže aby letěla jedna takováhle družice na raketě Vega, tak by to bylo jednak plítvání místem, protože ta raketa by jich unesla třeba i několik desítek a zároveň by to bylo pro tu jednu firmu strašně drahé zaplatit si celou raketu. Proto tady vznikla poptávka potom, aby se udělal takzvaný dispenser. Konstrukce, která se usadí na raketu Vega a do ní se naloží klidně několik desítek CubeSatů, které se pak na oběžné dráze postupně uvolní. Takže se plně využije nosná kapacita rakety a zároveň se ty náklady na start rozpočítají mezi všechny zákazníky, kteří si nechají ty družice vynést. Tenhle ten dispenser navrhli a postavili v Brně a on je modulární, takže se dá ušít na míru přesně konkrétní misi. Tomu, jaké družice tam poletí, jak jsou velké, kde mají být umístěné a tak. A co je ještě důležitější, oni mají v Brně přímo čistou místnost, ve které se ten dispenser sestaví, do Brna se přivezou družice, integrují se do toho dispenzru, ten se zabalí a z Brna z čisté místnosti putuje rovnou na kosmodrom ve francouzské Guajáně. Mm -hmm. A ty říkáš, že jsou malé. v Jak, jakých rozměrech se bavíme? No tak nejmenší cubesat, jaký se staví, tak to je jedna ta kostička. 10x10x10 mm -hmm. 10 10 cm. – No, takže opravdu malé. – Opravdu malé. Ale pak jsou ještě menší družice, ale to už nejsou cubesaty, jsou třeba mikro, mikrodružice hmm. a podobně, ale ty cubesaty zažívají asi takový největší boom. Hmm. Ale ještě, aby to nevypadalo, že uh, firmy z České republiky se v kosmonautice zaměřují pouze na takovouhle tu jemnou techniku nebo výpočetní techniku, samozřejmě programátoři jsou potřeba a podobně, ale třeba i těžké strojírenství. Málo kdo si to uvědomuje, ale na kosmodromu ve francouzské Guajáně, odkud startují evropské rakety, tak tam se postavila nová startovní rampa pro rakety Ariane 6. A na ní se podílely i dvě české strojírenské firmy. MCE Slaný, Postavila 800 tun těžký deflektor spalin, který se nachází pod startovním stolem, a jeho úkolem je odklonit ten proud horkých spalin nadzvukových, který proudí kolmo dolů do úhlu 90 stupňů, hmm. aby ty spaliny mířily od startovní rampy. Takže tohle se postavilo ve slaném. Stejně tak na té rampě je obslužná věž, která ve chvíli, kdy se raketa skládá, tak je přisunutá na rampě. Aby měli technici přístup ke všem místům rakety, jsou tam přístupové plošiny. Ve chvíli, kdy je hotovo, tak se na takových podvozcích, na kolejích, ta obslužná věž odsune o několik desítek metrů dozadu, aby při startu nepřekážela. A právě tyhle podvozky postavila firma UNEX z Uničova. Takže mhm. další česká stopa. Takže opravdu ty české firmy se na tom trhu prosazují stále více. Kdyby jsi měl teď možnost vybrat si práci u nějaké vesmírné agentury, jakékoliv, tak jaká by to byla a jakou konkrétní pozici byste tam chtěl zastávat? Tak jelikož nejsem technicky vzdělaný, tak rozhodně bych nešel do nějaké inženýrské pozice nebo něčeho takového, ale kdyby to byla třeba nějaká PR pozice, nějaký třeba tiskový mluvčí nebo já nevím... Někdo, kdo dělá videa z nějakých statických zážehů, z nějakých zkoušek a podobně, mm -hmm. tak to by mě asi bavilo. A kde konkrétně, se přiznám, že nevím. Samozřejmě předpokládám, že bych byl pořád Čech, takže dostat se do SpaceX není úplně lehké, NASA v podstatě plus minus to samé, takže asi ta Evropská kosmická agentura. Ty jsi tenkrát, když přešlo i vedení ze streamu na mol, taky přešel. Byla pro tebe varianta zůstat na streamu, když se také změnilo to vedení? A jak ten tvůj přesun probíhal? No, upřímně řečeno jsem nad tím neuvažoval. Nebo respektive takhle. Když odešel Lukáš Záhor společně s ostatními kolegy, tak já jsem zůstával na streamu. Pro mě se nic neměnilo. Ta změna nastala ve chvíli, kdy mě Lukáš kontaktoval a zeptal se mě, jestli bych za nima nešel. A v tu chvíli já jsem neměl o čem přemýšlet. Protože, abych to vysvětlil, musíme se vrátit do roku 2012, pokud se nepletu, kdy mi Lukáš dal možnost dělat dobývání ve smíru. Protože on si mě vybral, já jsem tehdy nahrál na YouTube a na stream, protože stream tehdy ještě umožňoval nahrávání uživatelských videí, dávno tomu, pravdu. To už mnozí třeba ani nepamatují diváci. A tam si mě tehdy Lukáš všiml a nabídl mi možnost dělat dobývání vesmíru. A tím mi v podstatě změnil život. Protože já jsem ten svůj koníček mohl přetavit do práce, která mě uživila. A teď najednou po těch sedmi letech prakticky, bavíme se zhruba o roce 2018-2019, tak kdybych mu řekl sorry, já se na tebe vykašlu, tak já osobně bych to bral jako takový trošičku plivanec do tváře. Na začátku, když jsem byl nikdo, tak si mi pomohl, ale teď už tě nepotřebuju. Takže tohle to pro mě byla zcela jasná volba, a rozho prakticky jsem se neměl nad čím rozmýšlet. Pokud by mě neoslovil, tak bych zůstal na streamu. Ale ve chvíli, kdy mi řekl, že o mě stojí a chtěl by, abych tam přešel, tak v tu chvíli to pro mě byla jasná volba a nebylo nad čím přemýšlet. Jak probíhá vlastně ta veškerá monetizace tomu, čemu ty si věnuješ? Jsou to ty pořady? Jsou to přednášky? Ještě něco, na co jsem zapomněl? Co vlastně se pojí k tomuhle tématu? Tak, uh, myslím, že jsi to docela přesně vystihl. Videa, která vychází na MOL.tv, tak ta jsou honorovaná, přičemž jsem placený od dílu, takže bez ohledu na to, jakou sledovanost ten díl má, tak prostě určitý pořad má určitou sazbu a já na konci měsíce jenom vyfakturuju předal jsem tolik dílů toho pořadu, tolik dílů toho pořadu a na základě toho vychází tato částka. Pokud se nepetu, ty tam máš jako autor nejvíce pořadu. Martin Krušina to říkal ve vašem společném rozhovoru, uh -huh. že ty jsi jako magnát. No? <laughs> je, je to tak, zvlášť ještě, když jsme teďka v roce 2020 nastartovali krátké vesmírné zprávy, tak už víc než dva roky dělám jedno video denně. Hmm. Nejvíc jsem se teda bál období Vánoc, kdy jsem si říkal, že bude krize tématická, ale udrželi jsme to a jsem si říkal, jakmile jsme překonali Vánoce, tak teď už půjde všechno. Takže tam bývá i nějaká, jako, nazvu to, okurková sezóna v kosmonautice. Určitě jsou. Jsou takové případy, kdy prostě sedím u počítače, drbu si hlavu a říkám si, já to video udělám, já to video udělám. Jen mi dejte Aha. dvě minuty videa nebo pět fotek v dobrým rozlišení. Hmm. <laughs> Ale vždycky, vždycky se něco najde a když opravdu nic není, tak udělám nějakou v vozovkách konzervu. Něco, co třeba vyšlo dřív, nebylo to aktuální, je to nadčasové a dá se to použít kdykoliv. Takže tímhle se, to, tímhle se to dá naplnit. No a kromě toho, jak si nakousl, tak dělám i přednášky. To je teda nárazové, nepravidelné. Není to tak, že bych měl celý harmonogram naplněný, ale někdy mám prostě přednášky třeba tři do týdne a pak zase dva týdny nic. Takže jak kdy? Jaký jsi dostal nejzvláštnější dotaz na přednášce? <laughs> nejzvláštnější dotaz? To se přiznám, že nevím, protože takhle, nedokážu ten dotaz asi konkretizovat, ale spíš jenom obecně řeknu kategorii dotazů. Spoustě lidem, já totiž často přednáším i na různých konech, jak byl třeba Future, teda, Comic, -Con, Comic -Con, Con, přesně tak, děkuju, tak samozřejmě tam přijdou lidé, kteří se o kosmonautiku zajímají, to je fajn, ale pak jsou tam lidi, kterým ta kosmonautika strašně splývá třeba se sci-fi a neví, kde přesně je ta hranice. Takže se zeptají na něco, já jim odpovím, jak to je a je na nich vidět takové to zklamání. Že čekali, že už jsme přece mnohem dál, ale mm -hmm. realita je tak trošičku uzemní. No a pak taky takové ty dotazy, kdy ta tazatel třeba si nepřečte to, čemu se věnuju, neví, že se věnuju kosmonautice a zeptá se třeba na něco z astronomie. Což spoustě lidem splývá. Ty se věnuješ tomu vesmíru, tak nám řekni tamhle něco o té hvězdokupě, o té galaxii a tak podobně. Jo, takže to pak musím vysvětlovat, že to jako se musí obrátit na někoho jiného. Velice často dostávám třeba dotazy, jaký je dalekohled ideální pro začátečníka a tak podobně. Takže zase musím odkazovat třeba na různé hvězdárny, planetária, science centra a podobně. Které zdroje informací bys doporučil našim divákům nebo posluchačům jako pro laickou veřejnost hmm. a pak třeba pro ty odborníky, a které sám ty využíváš? Tak pokud si můžu přihřát polívčičku, hmm. tak rozhodně bych rád diváky pozval na MOL TV, na pořady. Vesmírná technika, ta je spíše pro pokročilejší. Tu připravujeme s Michalem Václavíkem, což je člověk, který pracuje v České kosmické kanceláři a učí i na ČVUT, kosmonautiku přímo. Takže ty informace, on píše texty, já to načítám a stříhám, tak to je spíš pro ty, kteří chtějí opravdu něco navíc kteří chtějí něco, co se třeba jinde nedozví, nějaké technologické perličky a tak podobně. No ale kromě toho v pondělí vydávám vesmírné zprávy a v úterý, středu, čtvrtek, sobotu a neděli vychází krátké vesmírné zprávy. Kromě toho u nás na webu kosmonautics.cz vychází minimálně dva články o kosmonautice denně, přičemž Máme Facebook, máme Twitter, máme Instagram, máme Discord, jsme na YouTube, takže kdokoliv, ať je na kterékoliv síti, tak si nás prakticky najde. Dáváme tam všechny články, dáváme tam i aktuální informace, které se zrovna dějí, o kterých připravujeme články. Takže kdo nás bude sledovat, ten v podstatě bude informován. No ale kdybych opustil právě to, co tvoříme my, tak rozhodně bych mohl doporučit, pokud bychom zůstali v českých luzích a hájích, tak na Twitteru Michala Václavíka, právě toho jsem zmiňoval, ten je na Twitteru hodně aktivní, často i několik příspěvků denně, vždycky o tom, co se děje v kosmonautice, co se chystá a tak podobně. Z webu můžu doporučit ilonx.cz, Psáno elonx.cz to je o projektech Ilona Maska, takže my se tematicky potkáváme u SpaceX, ale kromě toho tam mají Teslu, mají uhum. tam OpenAI a podobné, no podobné projekty. A kdybychom se posunuli do zahraničí, tak můžu doporučit pochopitelně weby kosmických agentur nasa.gov, no a pak specializované zpravodajské portály. NASA Space Flight, rozhodně v první řadě to jsou borci, kteří mají i svůj vlastní YouTube kanál, cestují na starty, natáčí to, dělají přímé přenosy třeba ze základny Boka Chica, díky nim máme ty úžasné fotky, videa z toho, jak se skládají Super Heavy Starship a podobně. Další web spaceflightnow.com, takže rozhodně výběr je široký, a to jsem zmínil, jenom část z nich. Hmm. A ty jako odborník teda na to a popularizátor a fanoušek kosmonautiky, Čerpáš z těch zdrojů, který jsi zmiňoval, ty zhraniční? Ano. Takže vyloženě jdeš prostě na nasa.gov a tak ano. dále. Ano. Já je, je, musím ti poděkovat za to, že jsi hned za toho odborníka dodal popularizátora, protože já nemám rád, když mi říkají, že jsem odborník. Jo? Já se na to fakt necítím, protože odborníci v kosmonautice jsou jiní. Takže moc děkuji za to, že jsi tam dodal právě to, co mám mnohem radši, a to je popularizátor. Takže ano, čerpám právě z těchto zdrojů, které jsem jmenoval. Právě kvůli tomu, že s nimi mám velice dobré zkušenosti, tak je mohu doporučit i všem zájemcům. Mm -hmm. Čína má taky svůj vesmírný program, celkem jsou aktivní, teď poslední roky že se o nich slychává mám víc a víc. Existuje nějaké podezření, že třeba mlží ohledně těch svých nějakých výsledků nebo, nebo nějakých těch svých postupů, protože. Tak jako mlží u hodně věcí. Mm. Tak zrovna tady u toho bych taky jako očekával, že třeba může přijít nějaká jako lež nebo je um, třeba snahat o utajení se nějakých jako neúspěchů. On ten neúspěch rakety se utajit nedá. Protože to se ví, že, se, že ta raketa startuje. Na to se prostě přijde. Stejně tak, když startuje třeba i ze Spojených států nějaká utajená družice s nějakým utajeným nákladem, tak ten přenos se vysílá na YouTube. Protože všichni vědí, že ta raketa startuje, vidí ji hmm. na obloze. A stejně tak, i kdyby to bylo z nějakého odlehlého kosmodromu, třeba v Číně, někde ve vnitrozemí, tak to stejně zachytí americké družice, že k tomu startu došlo. A nejenom americké, ale průzkumné družice mají rusové, má je Čína, má uh, je Spojené státy, dokonce Indie s tím trošičku koketuje, takže přišlo by se na to. Co se týče toho. Tajení, Tak můžeme říct, že Čína byla tajnůstkářská docela dlouho, že třeba neoznamovala, jak dlouho, jak daleko jsou třeba v přípravě nějakého projektu, až nakonec oznámili: Jsme připraveni letět třeba za 14 dní. Mm -hmm. jo, předtím třeba roky ticho kolem toho jenom oznámili: Tak třeba za pět let bychom chtěli letět, a pak řeknou: Za 14 dní jsme připraveni, e, družice dorazila na kosmodrom. Byl třeba problém s přímými přenosy. Jeden čas z Číny, protože Čína na začátku přímé přenosy nedělala, pak začala a měla je velice na dobré úrovni. Byli komentátoři ve studiu v angličtině, s 3D grafikami, dokonce se zmenšenými modely, na kterých se všechno ukazovalo. Takže vypadalo to nadějně, ale všechno to zhatila havárie nosné rakety, která byla vysílána živě. A to je pro Čínu hodně nepříjemné, protože oni ukázali v přímém přenosu selhání. Takže na několik dalších let čínské starty nebyly v podstatě vysílány živě. Teď mám zase pocit, že se Čína vrací k tomu oživování toho PR třeba když to byla sonda Chang'e 5, která přistála na měsíce, odebrala z něj vzorky, dopravila je na zemi, tak my jsme z Číny dostávali úžasné záběry z celého průběhu mise. Na té sondě bylo několik kamer, které zabíraly třeba odebírání vzorků, ukládání do návratového pouzdra, spojování na oběžné dráze, předávání návratového pouzdra, přistání, tohle všechno my jsme měli. No a takovým vrcholem v současné době je čínská sonda Tianwen 1, která je na Marsu. Kde přistála úspěšně v loni, vysadila tam malé vozítko, a to vozítko si tam posadilo takovou malou kameru, poodjelo od ní a vyfotilo se společně s přistávací platformou. Takže zase něco, co nikdo dopředu nečekal, a hmm. úžasné, uh, úžasné pro popularizaci, že tohle dokáže přitáhnout ke kosmonautice mnohem víc lidí. A je to tak, že třeba je jasně daný, jaká ta plocha nebo ta část třeba na tom Marzu patří nějakému tomu vozítku? Nebo se může stát, že tam třeba na sebe to čínský vozítko narazí na to, na to, americký a prostě se potkají na zájem se vyfotějí? A nebo prostě si řeknou, hele, my jsme tady na té části, tak vy buďte na té druhé, ať se tam jako nepřekáží, ať se třeba nenabouráme. Uh, <laughs> rozděleno to takhle není. Každý si může přistát, kde chce. Samozřejmě jsou určitá pravidla, kdyby chtěl někdo přistát třeba metr od nějaké jiné sondy, tak to by asi byl trošičku problém, ale když přistane třeba, já nevím, i 500 metrů nebo kilometr, tak to už není problém. Zatím k tomu teda nikdy nedošlo, jediný případ byl u Apollo 12, kdy se přistávalo blízko jedné sondy, která tam přistála předtím, protože její kamera se měla dopravit na zemský povrch, ale jinak se to u žádné jiné mise nedělá, stejně tak... Žádný stát, žádná agentura si nemůže nárokovat území žádného měsíce, žádné planety, žádného kosmického tělesa, takže každý může přistát prakticky kdekoliv. Takže zatím k tomu nedošlo, že by se takhle dvě sondy vyfotily, ale bylo by to určitě fajn, ale on ten Mars je strašně velký. Je sice menší než Země, ale kdybychom brali na Zemi čistě jenom souš a zavrhli moře, oceány, jezera, tak rozloha té pozemské souše by byla zhruba srovnatelná s plochou Marzu. Mm -hmm. takže je to pořád docela dost Jasně. no a nějaký spory nebo takhle to se nikdy neřešilo v rámci toho, že třeba um, NASA oznámila, že prostě budou odbírat vzorky tady z té části a teď Čína řekla, hmm, my jsme to už plánovali 14 dní dopředu a, takže jako, chceme tam my, my, my být první, protože mm. víme, že tam je nějaká jako, část, kterou chceme třeba odebrat oni se k sobě ani nikdy takhle blízko nedostali takže mm -hmm. k takovým sporům ani nemůže dojít a navíc to, že by odebrali dva vzorky ze stejného místa tak to by bylo vědecky nezajímavé. Naopak, my potřebujeme vzorky z co nejvíc různých míst a i ta mezinárodní spolupráce vědecká takhle funguje, že si ty vědecké týmy mezi sebou vyměňují. Informace třeba ta čínská sonda Chang'e 5, která dovezla vzorky z měsíce, tak ano, část těch vzorků se nechá v Číně, část bude poskytnutá veřejným institucím, aby se lidé mohli podívat na kámen z měsíce, ale část, několik set gramů vzorků byla poskytnuta zahraničním vědcům, aby je mohli mm -hmm. sami analyzovat. Takže ta spolupráce tam probíhá a bylo by, ty agentury by byly proti sobě, kdyby posílali třeba sondy na místo, kde už funguje nějaká jiná sonda. Protože tím by jenom to by to duplikovali mě. a ten vývoj by byl zbytečný, protože nezískali by žádné nové informace oproti tomu, pokud by neby neměli nějaké třeba jiné přístrojové vybavení, ale výrazně odlišné by to nebylo. Proto je lepší zkoumat různá místa navíc na Marsu. Je těch atraktivních míst hodně, takže je z čeho vybírat. Těším se, až se na toto to video bude dívat někdo za. Desítky nebo stovky let, kdy se bude bojovat i ve vesmíru o každý metr čtvereční a budou si lidi pousmívat i na to větu, kterou si řekl, že ne, že žádný konflikty neexistují. Zatím, zatím, ne. zat, zatím nejsou. Zatím ne. Ale samozřejmě, všechny uh, kosmonauticky vyspělé státy mají svůj kosmický vojenský program. Ale zase nepředstavujme si, že jsou tam nějaké zbraně. Armádní družice jsou většinou průzkumné, to znamená fotí území protivníka v různých částech spektra. Uh, Signálové zpravodajství zachytávají se zprávy, které vysílají třeba lodě, aby se mohly zaměřit na uh, ploše oceánu a tak podobně. Komunikační družice, armáda potřebuje své vlastní vyhrazené frekvence, kódované, aby se to nedalo nabourat. Stejně tak. Uh, Třeba družice včasné výstrahy, které sledují, jestli náhodou na území Spojených států, pokud je to americká družice, nemíří nějaká střela třeba ze Severní Koreje a tak podobně. Takže tohle všechno jsou armádní družice, ale nejsou to družice vybavené zbraněmi. Tvůj sen bylo podívat se do střediska SpaceX, to jsi si splnil. Tak jaký máš teďka sen, který jsi si ještě nestihl splnit? Tak asi bych chtěl vidět start rakety. To se mi nepovedlo. Byl jsem k tomu hodně blízko, když jsem byl právě v Kalifornii, tak jsme jeli na start rakety Atlas 5, která měla vynášet snímkovací družici Worldview 3 nebo 4, teď si nejsem jistý, z, Vanden, z Vandenbergovy základny. No a Atlas je vyhlášený tím, že neodkládá z technických důvodů. Počasí bylo nádherné, nebo jak vymetené, což je teda na Vandenbergu docela výjimka, protože tam jsou často mlhy, jak je blízko blízko pobřeží. Ale jsme tam přijeli, našli jsme volné místo, zaparkovali jsme. a Během pěti minut už začali hlásit lidé v okolí, že zachytili zprávu, že raketa má technický problém. Tak. Na přívodu kapalného kyslíku do prvního stupně. Takže řekli jsme si, co se dá dělat. Jsem ještě v Kalifornii 14 dní, tak třeba to vyjde. No, ono tam měli období sucha v té době, a začalo na kosmodromu hořet. A pochopitelně hasiči museli začít hasit tu hořící vegetaci, keře a tak, takže nemohli být k dispozici u startovní rampy, mělo to nižší prioritu, takže nakonec Atlas 5 odstartoval až asi týden po tom, co jsem se vrátil do České republiky a tak nostalgicky jsem sledoval ten přenos a říkal jsem si, no tak tebe krásko jsem mohl vidět, jak si to šineško bloze, ale nakonec jsme přijeli, protože když už lidé odjížděli, tak my jsme mohli přijet k bráně, na Vandenbergovu základnu a odtud byl výhled zhruba tak dva kilometry vzdušnou čarou na raketu na rampě. Tak jsem vytáhl foťák, zazumoval jsem to, jak to jenom šlo. Už se tam trošičku valila mlha, takže bylo to v takovém mlžném oparu, ale když jsem si to pak Prohlížel ty fotky, tak kdo ví, jak vypadá horní část rakety Atlas 5 se čtyřmetrovým aerodynamickým krytem, ten tam ten tvár trošičku rozezná. Ale jinak, jakože by to byla nějaká fotka třeba do National Geographic, tak to rozhodně ne. No tak my ti budeme přát, ať se ti tenhle sen splní. Co Děkuji moc. Děkujeme, že jsi si na nás udělal čas, že jsi dorazil a taky děkujeme za to, že nám lajkům přinášíš kosmonautiku a já vždycky, když sleduju ty živý přenosy, tak hledám přenos tebou, protože to je pro mě to nejzajímavější. Děkuji moc i za tuhle pochvalu a jestli můžu v tuhle chvíli, tak ty si říkal, že děkuješ mně za to, že popularizuju kosmonautiku a já bych chtěl říct, že já chci poděkovat kolegům z redakce Kosmonautixu, protože bez těchto úžasných lidí by nebyla možnost dělat to, co děláme. Jsou to perfektní kluci, kteří všechno dělají bez nároku na honorář ve svém volném čase, protože je to baví a tou největší odměnou je pro ně, když lidé ty články čtou, když je chválí, takže v podstatě tohle to byla i pochvala pro ně a určitě jim to udělá velikou radost. A já jsem moc rád, že mám takovouhle redakci kolem sebe. To bylo pěkný. Tak jo, děkujeme i vám, že nás sledujete, podporujete na Patreonu, kde najdete i bonus, protože my nekončíme a máme na tebe ještě spoustu otázek. Těší. Díky. Se. Ahoj. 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 Třeba hlavně díky SpaceX mají lidé stále větší zájem o kosmonautiku a hmm. začíná jim připadat sexy, abych tak řekl. Takhle připravuju si informace, které řeknu. Jak je ta raketa velká, jak velké má nádrže, kolik má motoru, jaké mají tah a tak dále, a tak dále. A to už je bez přehánění. Kosmická loď pro jednoho člověka ten skafandr musí umět zajistit zhruba na 6 až 8 hodin všechno, co může ten kosmonaut potřebovat. Na měsíci je ještě problém s tím, že se všechny tyhle ty pohyblivé spoje, všechny ty příruby, třou o sebe a dostává se do nich ten jemný lunární regolit, ten písek. Zajímal by mě názor na projekt výtahu na oběžnou dráhu a také aktuální vesmírný prak. To jsou otázky velice dobré, chválím, <tějí> chválí. chválím tazatele. Než kosmonaut letí na jakoukoliv oběžnou dráhu, nejenom na stanici, tak pobývá 14 dní v karanténě. Armáda to používá. Armáda to používá na střely. Jsou tam experimenty zaměřené na pozorování země, ale to ne, že by kosmonauti sami u okénka fotili to teda dělají taky, ale spíš ve svém volném čase jako hmm. relax.